tak dneska by to asi šlo. No čau, ty nás hezká dveze žádáme. Nastartuj to všechno a pojď, jedem. Adam, jedem? Tak čau. Adam nás odvezl bezpečně až na snídani. Je 9 hodin a my si jdeme dát něco dobrýho. Fuha. To co je? Snídaně. Pořádná americká snídaně. Dobrou chuť. Dobrou. Jirka. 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 Adame, Jirka. Jirka. To umíš, to je dobře. Tak, necháme zatím umýt autíčko tady. A koupil jsem si nový stativ na foťák, protože ten můj je špatný, je rozbitej. Už je hrozně opotřebované, že si koupil nový, aby to nepadlo, jak mohl točit i timelapse nějaký. A tady pán si řekl, koukám umýt svoje autíčko, podívejte se, jaký má krásný auto. Tady je to úplná normálka, takovýhle auta. Klasická Amerika, všechno pípá, všechno tady troubí, houká. A je to paráda. Můj nejoblíbenější okrem. Tenhle? Se podívej, nádhera. A úplně pijánko tady, ne? Přesně. Je to tak hezký. Pěkný, pěkný. Easy. Tady projedeš kartou. Máš to zaplacený. Takže když tě někdo ukradne kartu, tak jsi v prdeli. Proto je takový americký přísloví, střeš kartu svojí jako oko své. Jsi to vyslal. Jo. To jsem potřeboval jako sůl, protože můj už je starý. Je to on, úplně stejný jako mám, ale funkční. Je jo, tenhle tripod už je použitý, to je úplně... A tenhle? Ne. To je rozdíl, no. Super. Taky sloužil už pěkně dlouho tenhle, chudáček. Jak dlouho máš? Tenhle už mám... No už to bude rok a něco. Rok a půl. Takže to tak je, no. Na rok a půl vydrží ten tripod. A teď už fakt se nedá vůbec používat, už to nedrží už. Má to být, má to být rovný a teď už to, teď tohle jste úplně... Tyjo, tohle je paráda, bude držet všude to. Jako nový. Co potřebujeme ještě? Brýle. Apple Store. Apple Store. A T-Mobile. Kvůli SIM kartě. Yep. Yes. Funguje to. Kámo, tak dneska je úspěšný, ne? 360. Yes! To bude super. Těšíme. Na tohle se mega těším.
až to zkusíme. Říkal nám pan prodavač, že by to mělo být úplně super lehký to ovládat a že to má super vychytávky, já jsem zvědavej, jak to bude vypadat. Lincoln Road. To je hlavní nákupní ulice tady a vydáme se teďka koupit brýle, protože potřebuju. Nevzal jsem si je a pěkně to tady paří. Yes, brýle jsou koupený. Co říkáte? Je to vidět vůbec? Počkat. Konečně se můžu dělat do sluníčka. A nevadí mi to. Myslím, že pěkný jsem si koupil, ne? Tak jsme po obědě. Máme už nakoupeno, dokonce jsme koupili SIM kartu, takže už můžu posílat snapy a na Instagram posty odkudkoliv. Už nejsem vázaný jenom Wi-Fi. A teďka tady pěkně u bazénu a jdeme se na chvíli schladit s bráchou. Že bro? Jo jo. A neboj mami, jo? Mám opalovací krém, takže všechno v pohodě, nemusíš se ničeho bát. Děkuji ti za tvůj opalovací krém. Máma mi třikrát připomínala, že mám opalovací krém tady, že se mám namazat, takže se namažu, ale stejně budu spálený určitě. Jdeme do vody. Bazén máme za sebou a teď nás čeká rozbalování. Už se na to těším a pak to budeme zkoušet. Hrozně se těším na toho drona. Jdeme se podívat, jestli je tam uvnitř ten dron, jestli jsme nekoupili krabici plnou cihel. Těším se. Jsou taky malý Vánoce, no. Ty máš rád techniku víc než já, Adame. Wow. Wow. Tady máte pěkně zabalený, co? Wow. Budeme si číst návod? Tak tady si koupíš drona. První věty před ničením drona. Víš, co to je, Adame? Dron. To je dron, to bude lítat. Takhle. Tak a tak. Jsi toho víc hotovej než já, co? No možná stejně. Jsme tady. Ty kráso, jo, tady nikdo nezraníme, to bude dobrý. Tak to si děláš, co nebude. Thank you.
Thank you.